Jo, Jirka vysvětluje věci, má vlastně pro nějaký video zajímavý. Nejčastější podvody na internetu. A to starý video, on má ještě nějaký novější, ne? Jo, nechal jsem se podvést, abych zjistil, jak to funguje, to jsem chtěl vidět. To je dobrý video, ok. Če, vy se taky necháte dobrovolně podvádět každý den tady na streamu, sry, ale je to tak. Ok. Pokud jste někdy v poslední době alespoň jednou otevřeli internet, tak je velká pravděpodobnost, že jste narazili na podobný... Jaromír Jágr investuje 1,5 milionu eur do startupu a říká, že zde se nachází budoucnost. Hovno! Hovno, fakt? ...reklamu, jako je tato. Real? Je to momentálně jeden z nejrozšířenějších podvodů tohoto typu, kterému se podařilo kompletně zamořit internet. Pravděpodobně jste na to narazili na Facebooku nebo na YouTube, ale objev... Moment, což tam bylo? Je zamořit internet. Pravděpodobně jste na to narazili na Facebooku nebo... Aha, tenhle podvod jsem už někde viděl, ale bavíme se o finančním podvodu. Ale objevují se i falešné články, které vypadají úplně stejně, jako důvěryhodné zpravodajské weby. V těch podvodníci vždy píšou, jak někdo slavný skvěle investoval a vy můžete také. Často to bývá třeba Leoš Mareš. Opravdu hodně často. To přesně je automatická obchodní platforma a jak to funguje. V jiných článcích se zase zpravidla píše, že někdo třeba zakládá nový investiční projekt, na kterém i vy můžete vydělat. Je to jedna věc za... Chat, když vám někdo říká, že to je nový projekt a je to budoucnost a můžete na tom vydělat, tak mu věřte, je to zcela jistě pravda. Druhou, investice Jaromíra Jágra, matka samoživitelka, která vydělává milion měsíčně, nejnovější... Moment, tady je milion denně, jak jako měsíčně? Jirko, proč nám lžeš? Jako měsíčně, to je jasně napsáno. Vydělává denně milion. ...projekt Radovana Vítka, nebo že prezident schválil zákon, díky kterému máte nárok na skoro 250 tisíc. Ten důvod, proč to vidíme všude, je, že se to těm podvodníkům vyplácí, proto těch sítí mají rozhozený... Ale ono se stačí jako podívat. Na, jako jak vypadají odhady na prezidentské volby. A ono by se znamená řekli, který k***t by na to naletěl, a pak se snaží jako podívat, jak jako vypadají ty odhady. No a jako je ti víceméně asi jako jasný, kdo by na to naletěl. Tolik, což taky ale znamená, že těch podvedených musí být fakt hodně. A já už se na to prostě dál nemůžu dívat. Jdeme zjistit, jak tyhle podvody fungují, co se stane, když na nějakou takovou reklamu kliknu a když do toho dám nějaké peníze. Teda, když si budou myslet, že jsem jim dal nějaké peníze. Což znamená, že jdeme podvést pár podvodníků. Budu potřebovat menší pomoc, hodně SIM karet a nějakou z těch podvodných reklam. Ze všech, které jsem vám ukazoval, to bude ta nejlepší část. Oslovila jedna, která skutečně vyčnívala. V reakci na pandemii a její ničivé dopady na... Kamo, tady tenhle voice. To je prostě, kdyby někdo poslal donate prostě. ...svět a zejména na naši zemi se společnost Agrofert rozhodla vytvořit novou investiční platformu. V případě této reklamy vzali podvodníci různé marketingové materiály Agrofertu a přes ně hlasem robota vysvětlují své podvodné investice. Své oběti lákají několika různými verzemi, včetně falešných článků, a některé ty phishingové weby působí vyloženě profesionálně a už nemají ten odfláknutý levný vizuál typického investičního podvodu. Dokonce některé z nich mají svůj vlastní. Oni mají příběh. Šablonu z Wix. Projekt je skvělou příležitostí nejen k tomu, aby se člověk zotavil z následků koronaviru, ale také skvělou příležitostí. Tohle když uvidí typický Čech, tak si řekne, panečku, to je konečně pravá práce. Jak začít chápat složitosti investování a financí obecně. No a to je jen jedna z věcí, které dělají tento podvod mnohem uvěřitelnějším, než byly ty předchozí. Což je také pádným vysvětlením toho, proč se podobné podvody za poslední dva roky zčtyřnásobily. A hovno! Proč je průměrná škoda na jednoho podvedeného 161 tisíc korun. Máme tady logo vlády České republiky, z nějakého důvodu. Dál dokonce máme... Ale če, moment, kde je někde logo vlády České republiky, je to real? Ne, jako, ne, reálně to jako... A nemůžeš dát jen tak, to je real, to musí být schválený. Před registrací vyplnit investiční dotazník, což je věc, se kterou si podvodníci doteď rozhodně nedávali práci. A dokonce si můžeme přečíst pár slov přímo od Andreje Babiše. Tak se jdeme zaregistrovat. Volej právníci. Haló? Ohledně vaše registrace, obchodování s akcím společnosti Agrofert. Jo, z Agrofertu. Ano. Jasně. Dobře, máte nějaké zkušenosti s obchodováním? Jako vyloženě s takhle s obchodováním nemám. My jsme vlastně mohli nastavit takzvané automatizované obchodování. Čiže my jsme vlastně naša společnost obchodovala za vás za pomoci programu. Bude za mě
obchodovat program, co by se jenom mohlo stát? Osobom vlastně viete zarobiť mesačne okolo tých 23 až 25%. Mm-hmm. Čo pre vás znamená, že... Měsíčně 25%. Kávo, co ti jebe, ty vole, takovou návratnost. Nemá pomalu ani Tesla za poslední rok. Pri minimálnom vklade 5500 korun by ste vedeli zarobiť okolo tých 1300 až 1500 korun. Samozrejme, ono sa to navýšuje. Těle borci ti to dají za měsíc. To znamená to jako investice jako do Agrofertu. Ano, investice vlastně do akcií společnosti Agrofert, ano, priamo. Jo, takže vlastně když Agrofert jako roste, tak to vlastně jako roste tak. Tak vám rastou i vaše akcie, přesně tak. Funguje to tak. Chápu. Je to momentálně dost flexibilní, hlavně ten Agrofert. Teraz jako začali řešit pána Babiša, že možno bude prezidentom, tak vlastně obrovský záujem je o ten Agrofert. Nevím, co se stalo, ale tak každý, s kým se rozprávám, tak každý si povie, že lidé vždy budou muset něco jíst. Takže asi kvůli tomu. Ale jako jsem hovoril, minimálna suma je těchto 5500 korun. Po vlastně tomto vklade ja od vás potrebujem jedno potvrdenie o tej transakcii. Pretože mali sme predtým klientov, ktorí to zneužívali, povedali, že už poslali peniaze, my sme im dali na ten investičný účet, teda už ten sklad, alebo nič neposlali. To je potrolené docela. Dobre, pane. OPG, Babiš bude prezidentem. No teďka to spíš vypadá ako Ever. Babiš bude prezidentem. Teď je na místě otázka, jestli jsme těmto podvodníkům, o kterých víme, že se nás snaží okrást, proto je natáčíme, poslali 5000 korun a tím dotovali jejich nelegální biznis, aby dál mohli okrádat další lidi, nebo jsme jim poslali falešné potvrzení o platbě. Správná odpověď je... Haló? Dobrý den, pane Zancel, já vám volám pan Mati Procházka tady. Dobrý den. Já vám volám kvůli tomu potvrzení, přišlo je od vás to potvrzení o tom provedení věcí. Chci se domluvit, já vám můžu vlastně jakoby poslat vlastně přímo hypertextový odkaz na tu platformu. Tam bude vlastně už jakoby ten váš profil vytvořený, ale ještě tam nebude započítána ta částka, můžete si se to započítat, až to tam bude nejspíš zítra, jo? Jestli chcete se na to podívat, abyste se mohli podívat, jak to vypadá ta platforma, všechno. Jo, jasně. To vypadá jako geniální jako investiční platforma, že musíš jako doslova, no jako víceméně založení profilu konzultovat po telefonu. To hele, vypadá naprosto skvěle. Děkuju moc a zatím dobře. To je jako docela praktický typ. To jako kdybys mi chtěl dát saba, ale musel bys mi předtím zavolat a poslat mi potvrzení o platbě, jestli z toho saba koupil a já až potom bych tě manuálně nahodil. Vypadá, hele, to je jako skvělý. Můj bože, grafy! To, co teď vidíte, je ona investiční platforma, na které... Kurva se nedělá John Marianek, ten už by doslova byl udělaný. Můžeme sledovat hodnotu svých... Už by to otvíral na dalších 4 monitorech. ...a vývoj ceny Bitcoinu vůči americkému dolaru. Vlevo můžeme vidět kurzy měn, vpravo je panel pro nákup a prodej a uprostřed vidíme vývoj ceny. Jde v podstatě o kopii kryptoměnových burzovních aplikací a vypadá de facto nerozeznatelně od těch skutečných a funkčních. Problém je v tom, že je to celé falešné, tato investice vůbec není skutečná a ty peníze, které tady sledujeme a každý podvedený by je nejspíš sledoval klidně několik příštích měsíců až let, tak už je nikdy nemůže dostat zpátky. A vy si teď možná říkáte, že vždyť to měly být investice do Agrofertu, tak proč tady koukám na kurzy kryptoměn? To je proto, že na tuto falešnou platformu vedou reklamy z mnoha různých podvodů. Nejen falešné investice do kryptoměn, ale právě i do Agrofertu, do ČEZu, do Škodovky a dalších. Podvodníci mají jednoduše jeden dobře vypadající web a ten používají pořád dokola. Ta hlavní funkce této platformy je prostě a jednoduše hrát divadlo. Mohou uplynout klidně roky, než budeme mít šanci jakkoliv zjistit, že tyto investice vůbec neexistují a že naše peníze jsou dávno pryč. A to je také důvod, proč je v České republice dost možná mnohem víc podvedených, než tušíme. No jako hele, ono se stačí podívat, kolik lidí u nás má exekuci. Kolik lidí reálně jako berou hypotéku jako nástroj, že hele...
Já prostě chci mít barák, ale já chci mít svoje vlastní bydlení. Sice mám práci teprve 2 měsíce a vydělávám 30 tisíc, ale já si chci vzít tu hypotéku za 5 milionů. Jo, jasný, ta hypotéka mě bude stát 20 tisíc měsíčně, a to nevadí. Mně to stejně stačí těch 10k na přežití a určitě tu práci budu mít věčně. No, a pak to prostě dopadá takhle, že většina lidí prostě doslova nepřemýšlej. Vezmu si hypotéku a zadlužuji se doslova na 30 let. A ty vole, jako za 30 let se může stát jako fakt hodně věcí. To je. A insolvence, no to se, že podvedených je opravdu obrovské množství, protože často podvedený může žít v tom, že investuje. Ale jako otázka, jako koho za to vinit, ty vole? Jako chceš vinit ty lidi? Nebo chceš reálně jako vinit jako prostě nějaký školství, že prostě ty vole lidi nejsou schopní rozeznat, že když je tady BTC/USD, tak to jsou, tak to je cena Bitcoinu a ne nějakého Agrofertu do prdele. Investoval svoje peníze do nějaké platformy, které bezmezně věří. Naštěstí ti hypotéku nedají bez kapitálu, takže si nemůžeš vzít kdykoliv. Když hledáš, tak jo, jsou jako hele, jsou banky, jsou, nemusí to být nutně hypotéka, ale klidně ti dají nějakou větší půjčku bez jakýhokoliv kapitálu. Jako docela dost bank tě dají nějakou větší půjčku bez kapitálu. Ale pak si chce ty peníze vybrat a zjistí, že to vlastně nejde. Tohle je podplukovník Ondřej Kapr. A jedna z mnoha věcí, o kterých jsme se bavili, je ta věčná otázka, zda vůbec existuje nějaký univerzální návod na to, jak podobné podvody poznat. Vy jste to tam řekl na začátku, že jo? Vy jste řekl, že vlastně všechny poučky jsou o tom, že někdo mluví jako cizí řečí. Určitě neexistuje nějaký univerzální návod, jak poznat nějaký podvod na internetu. Neznamená to samozřejmě, že ty obecné poučky jsou... Zaplo, ale tak zaplo je, to máš to, že se ti lidi složí na tu půjčku, ne? Že ty si půjčuješ od lidí, ale ne od nějaké banky nebo firmy. A pak to vracíš těm lidem. Jsou špatné, to vůbec. Ale ve skutečnosti i existuje riziko spoléhat se jen na nějaké základní body, které rozhodně nesedí na všechny podvody. Není to tak, že by například pokaždé seděl na druhé straně telefonu člověk se si... No a jo, plus ještě ty vole, vem si jako, že prostě máš tady lidi, co jsou schopni si vzít půjčku na dovolenou, na regulérní dovolenou si prostě půjčej. Len co tu dovolenou splatěj, tak nejenom, že splatěj třeba tu dovolenou, což je ten lepší případ, že ji splatěj, ale oni splatěj prostě dvojnásobek té dovolené. Oni by si ty prachy nepůjčili a počkali... Nějakou dobu než je našetřej, tak za tu dobu, co to splatí, tak by mohli na ty dovolený jet klidně dvě prostě. Silným východoevropským přízvukem. Já sám jsem místo toho dostal přesvědčilého rodilého Čecha. Nebo jindy zase často Slováky, kteří se se mnou normálně bavili a pohotově. To jasný, můžeš říct, že hypotéky jsou jako to samý, jako tam jako ty vole v současné chvíli taky víceméně zaplatíš jako polovinu, teda polovinu dvojnásobek, ale to je zase jako ta částka je trochu něco jiný. Reagovali. No. Protože jak jsem říkal, tito podvodníci se zlepšují a moc dobře vědí, co funguje. Kdyby se někdo půjčoval na dovolenou. Nevím, by se musel zeptat těch lidí, co si půjčou na tu dovolenou, ale nevím, tak si to vždycky kladu. A co naopak ne, narůstá také ten celkový počet podvodů online a jejich různé varianty a typy. Proto naletět na takový podvod je pro neskušeného člověka čím dál jednodušší. Dokonce jeden z těch podvodníků, se kterými jsem mluvil, mi sám trochu napověděl. Chtěl byste se za to napít zabírají i lidi, kterým je 70. ale většinou co zjišťuju, tak jsou takový ty čilejší vlastně seniori, který vlastně ještě jakoby mají zájem a chtějí se něčemu naučit novýmu. A není to jen o seniorech, i když tedy tyto podvody cílí hlavně na ně. Ta naše představa o podvedeném bude za chvíli možná dost jiná, pokud se ty podvody budou dál vyvíjet podobným tempem. Kdyby někdo jezdil na dovolenou, je tam moc lidí. No tak jako když někam letí v sezónu, tak je vždycky moc lidí. Protože i ten, který jste teď viděli, vlastně ještě neskončil. Haló? My jsme měli dobrou učitelku na matiku a na základce v 9. třídě nám říkala, že půjčovat si máme, když už nemůžeme jinak. No to záleží, jak to jako myslí, ale jako já bych si nikdy nepůjčil peníze. Snad jako za žádné okolnosti. Jako leda by šlo fakt něco o jako fakt jako hodně nečekanou situaci, že nevím, dám příklad. Rozmrdá auto, jo. A i přesto, jako když se ti auto, tak do práce můžeš pořád jezdit autobusem a teda, je to možná akorát složitější, možná blbý příklad, ale prostě nějaká taková mimořádná situace, která by tě výrazně ovlivnila. Tak si na to třeba půjčíš od kamaráda, nebo v tom horším případě od banky. I tak jako, já si nedokážu představit moc těch scénárií, kde ty bys si fakt musel půjčit, jakože fakt, že musel. A musel tak moc, že bys byl OK s tím, že víceméně po tom, co splatíš tu půjčku, tak splatíš jako dvojnásobek. Ano. Já vám volám ohledně... Tak si nekoupíš věci, že na to nemáš, protože za to našetříš? No jako, jo. Vášeho obchodního účtu. Já jsem před měsícem poslal peníze na obchodování $250. Ano. Jo. Teď je možná dobré říct, že tento telefonát jsem vůbec nečekal. A volá mi finanční poradce kvůli nějaké ze starších registrací, kterou si vůbec nepamatuju. Výborně. Chci vás zeptat, teďko máte chvilku, mohli bychom probrat
máš účet obchodní, podívat se na ten účet, Jo, jo, Finanční poradce z jejich strany. Můžeme, no, určitě. Jo, a chci ho zeptat, jestli... Tady, když ti přijdou energie za třikrát násobek, tak si půjčíš, co chceš dělat. Momenta, jaká je jako ta tvoje představa, že si jako budeš na ty energie půjčovat jako do nekonečna? Jako, kdy máš v plánu ty energie pak jako zaplatit reálně? Jako není řešení, rozumíš? Jako chceš počkat, jako budeš si půjčovat a doufat, že ta cena půjde dolů? Já nevím, mě to nepřijde jako nejvíc jako... Fajn, jdu kláře. No není, ale co chceš dělat? Hele, já fakt jako budu znít asi jako i když to říkala ta, jak se jmenuje, to říkala, že si vem svetr lol. Ale rozumíš, prostě, jako podle mě v tomhle je prostě všechno lepší řešení, když se na to prostě půjčit. Pekarová, jo, jak Pekarová dropla, jakože prostě si obleč svetr. A utáhání opasek. Jo, i to mi přijde lepší řešení, než se na to půjčit. Jo, to je prostě lepší řešení, než se na to půjčit. Jako co se dělá, ty sice půjčíš, ale tím se jako tak nějak jako sám podkopáváš, protože ty na té půjčce ve finále zaplatíš dvakrát víc, než by za ty energie platil normálně. Takže se finančně ještě víc rozmáváš. Jo, prostě půjčit si jako na energie je prostě hloupý. Jo, protože se půjčíš prostě s tím extrémním úrokem. A jako chápeš, jako co chceš dělat? Prostě jako doufat, že jako to půjde dolů a mezi tím to půjčovat? Ty vole. Máte teď momentálně před sebou nějaký počet. Ale co když nemáš svetr, kur... Já jsem vůbec nemyslel. Jo, no já jsem teďka v práci, mám u sebe jako pracovní počítač, tady... Možná, už máte na vašem počítači program TeamViewer. To myslím, že nemám asi. TeamViewer? On bude hledat cheaty. Počkejte, spustit ten program. Tak to jdem spustit. Je to neběhá ten program. A my čekáme, až budete mít před sebou otevřený ten program. No jako, když tam nesvěřil to k, tak je to hodně nebezpečný nickname. Můžeme jít za sebou a budete mít napsáno vaše idečko jako adresa. Jo, telefonní číslo, že tam je tam nějaké číslo jenom. A pod tím heslo. V tuto chvíli po nás podvodník chce, abychom si nainstalovali aplikaci TeamViewer a dali mu svoji ID a heslo, přes které on se připojí vzdáleným přístupem k našemu počítači. Což de facto znamená, že si v něm může dělat v podstatě, co chce. No a my jsme mu tento přístup povolili. Takže vydržte mi minutku, zkontrolujeme, že nám bude teď to fungovat. Jde ukrát, všechny jsou úbory v počítači. Jo, výborně, ano, teď to neběhá. Takže já vás poprosím teďkon, chvilku pracovat na tom vašem počítači. Jo, uložím vám ten program, zvládnete pak otevřít těsnožné soubory. Jo, abych vy... Jestli můžu co? Když... No, jestli příště zvládnete těsnožné soubory otevřít, jo? Nebo já vám ten program rovno uložu tady na plochu. Jo, dobře. Dobře. Tak, máme to uloženo. Nadhle, zavíráme. A otevřeme s váma stránky Google Chrome. Takže, podíváme se na ten váš obchodní účet, kdy potřebujeme něco k tomu. Dobře, tak... A to teďka děláte vy, jo, tohle všechno, teda, to je to, jako takhle funguje, jo? Ano, ano. Ano, takým způsobem to funguje. Abych já vám po telefonu nevysvětloval všechny ty kroky, jo? Takže, na to přihlášení. A budeme potřebovat vaši mailovou adresu. Napište vaši mailovou adresu, kterou máte na seznamu. Jakou e-mailovou adresu? Vaši mailovou adresu, kterou máte na seznamu. OK, ještě jedna věc. Víte, jak jsem říkal, že jsem tento telefonát nečekal, tak v tento moment absolutně netuším, přes jakou identitu jsem se registroval a jaký e-mail po mně vlastně chce. Můžete nám psát? Počkejte. A který z těch 10 e-mailů jsem použil? Ne, počkejte tam úplně něco jiného. Jo, tak teď jsem napsal úplně jiné jméno. Hupsík, dupsík. Moment, když to tam má on, tak proč to nenapíše on do prdele? To ne, tady je to v tom systému, vydržte, jestli teď mám chybu, vydržte mi minutku. Protože dneska mám takový špatný den. Je to vaše mailová adresa? Jo, to je moje osobní, jo. Ano, takže ta adresa je uvedena v tom systému, jo? Mm-hmm. Já to nastavuji, já to už to hezky formuloval. Ježiši, co se dneska děje? To proto jsem doslova já pokaždé, co se podívám na cenu Bitcoinu. O, oh, moment, co to dneska děje? Dobrý, pořádku. Takže já vás poprosím, tady máme graf, jo? Ten graf nám ukazuje, jakým způsobem proběhá změna. Jedná se o to, že my potřebujeme napojit banku, jo? Takže vydržte mě minutku. George. Rozumím. Máme tu připraveno. Dobře. Takže já vás poprosím. Když otevřete vaše bankovnictví, vidíte před sebou takovou ikonku, jakoby oznámení.
o tom, že máte bankovní ústroj, řádu jsou propojení, jo? Mm-hmm. Podívejte se na to na všechno. Já teď normálně budu vidět jenom černou plochu vašeho počítače a ve hlavě budu naše jedna. Klule, já budu vidět jenom černou plochu, určitě se nebudu dívat na to, co vyplňujete do toho bankovnictví. Jo? Já vás prosím. Právě teď si podvodník před mým zrakem prostě a jednoduše otevřel na mém počítači bankovnictví, nachystal mi přihlášení a oznámil mi, že teď se nedívá. A tady jsem ten podvod musel také utnout, protože to, co chtěl podvodník právě udělat, bylo dostat se do mého bankovnictví a kompletně ho vyluxovat. K tomu by využil ten vzdálený přístup, který jsem mu dovolil, což mě přivádí k tomu, že to je věc, kterou byste nikdy dělat neměli. A možná si říkáte, že to je přece jasné, jak by na to mohl někdo naletět. Vždyť to přece působí naprosto jasně jako podvod. A věřte mi, že sami podvedení se často stydí, že na něco takového naletěli. Protože u nás ve společnosti bohužel existuje věc, které... to je ta zoufalost, která ti prostě dovede k tomu, že už prostě fakt tak desperetně... To není slovo. Jo, je to slovo. Tak desperetně chceš prostě nějaký peníze, prostě ty vole, jako seš schopnej podstoupit jako doslova úplně všechno. Říkáme sekundární viktimizace. Tento pojem prostě a jednoduše popisuje situaci, kdy oběti je po spáchání trestného... Peníze budou, my nebudem, terca deep. ...činu nějak dává... To měl Hector dát do své další skladby. Toho se často dopouští veřejnost, někdy i média, nebo dokonce i samotné orgány činné v trestním řízení. A je to něco, co by se dít nemělo, protože potom se stává ta situace, že ani nevíme, kolik podvedených vlastně je, protože i když přišli o spoustu peněz, tak si to raději nechávají pro sebe. Ve skutečnosti podvodnou stránku v těch investicích je hrozně těžko odhalit. Už to není o tom, že by ten člověk, který tady tomu vlastně nějakým způsobem propadl, který by se nechal podvíst, že by byl nějakým způsobem hloupej. Ale zpátky k tomu samotnému podvodu. Pokud bychom chtěli z té investice vystoupit a ty peníze si vybrat, tak to bude vypadat zhruba následovně. Můžeme požádat o výběr peněz, který se ale v podstatě jen uloží jako podaná žádost a nic dalšího se nestalo. Ta žádost se nikdy neprovede. Dobrý den. Chvilku, jestli můžeme pracovat dál. Jo, už tam to zaběhám. Mě by zajímalo, jestli my můžeme spolu jakoby zkusit to vybrat teďka, ty peníze, protože já jsem to zkoušel včera a ono mi to nešlo. No, to nešlo, protože nemáte napojený účet. Že nemám napojený účet. Je to jednosměrná cesta, takže ten výběr funguje jenom jednosměrně, jo? Ale účet nemáte zatím napojený. Proč bys potřeboval napojit účet, aby si na ten účet mohl poslat peníze, co to je za Napojeme a pak můžeme jít na ten první transakce na nějaký výběr, jo? A ono se to nespojilo s tím účtem, jak jsem z něj posílal ty peníze? Ne. Aha. Takže já to nemůžu vybrat teďka jako bez toho vůbec, jo? Ty peníze z toho. To nemůžete. Potřebujeme normálně to všechno napojit na nějakou banku. A tak to mi, tak mě to pošlete zpátky na ten stejný účet, ze kterého to přišlo? Já jsem to posílal normálně z účtu, ty peníze. Já nemám přijít na to informace, to, že by poslal do účtu, je to OK, ale ten váš opojený účet musí být napojený na nějaký účet, protože máte na vašem účtu. To je mistr výmluv. Ten lacápek byl genius ve škole, kdy se učitelka ptala, proč není domácí úkol. To je jako jasný, když jsem ty peníze já tam poslal. Pane Zaře, takže ještě jedno. Děláme to propojeně, nebo já zavolám dalšímu zákazníku, protože máme za vámi už skoro 15 minut. Já to propojení klidně udělám, ale mně to přijde takový blbý, když teď tady po mně chcete tady tohle. Je to úplně blbý, že mě chcete napojit váš účet, jo? To musíte blbý. Jo, tak když se od... S tím jako moc nesere, no, jako hele, jako ono normálně, když chceš třeba napojit banku na PayPal, aby si z PayPalu mohl vybrat peníze, tak ji nemusíš napojit, ono ti jako stačí tam dát jako IBAN a jméno banky. Takže tam jako nemusíš nic napojovat. A je tam vlastně nulový riziko, že by to někdo mohl zneužít jako proti tobě, aby ti vyluxoval bankovnictví. Ale, hele, je naprosto pochopitelný, že tady chtějí po tobě přihlašovací údaje od banky, to je snad jasný, ne? Odhlásíte z toho propojení, tak já to klidně udělám. Ale proč mám to mít, že to vědomo kinku v jednom sestře? Mě zajímalo, jestli je třeba zažalovali, protože třeba skem nad 5000 korun je řešitelný s policií. Je to nově nad 10 000, ale to není tak jednoduchý v tomhle. Hele, ono si řekneš lol, protože ještě nikdo nezažaloval, ale to není většinou tak lehký ty lidi jako najít vůbec. Co potřebuji? A tak přece to zvládnu propojit sám? Tak,
pane Zero, já mám zvolám ještě jednou zítra, jo, protože to všechno hlavu, pokud ten účet nebude napojený na vaši banku, z toho účtu neodejde ani koruna. Ty vole, no, to je jako solidní jako vydírání, ale jsi fakt zoufalej. Ty si jako představ, že ten účet, tam máš propojený několik let a vidíš, že bys tam měl fakt reálně obrovský zhodnocení. Tak reálně by se dostal do toho zoufalého bodu, že ty vole, OK, no, tak já jim to tam fakt napojím, já jim tam fakt napojím tu mou banku. A nejenom, že potom už v životě neuvidíš ty peníze těch investic, ale někdy ti k tomu ještě vyluxujou tvůj účet, takže jako reálně máš prostě nula korun všude. No, účet musí být vydán na vaše jméno, bankovnictví musí být vydán na vaše jméno. Rozumíme se? A proč může být to banku? Máme za sebou 15 minut a řešíme jenom nějakou dobu. Takže já zavolám zítra, promete to všechno hlavu. Pokud účet se bude napojený, nikam z toho účtu ani korunka neodjede. Z tohoto je asi jasné, že ty peníze už prostě nikdy neuvidíme. Abychom si je mohli poslat zpátky, tak podle podvodníka musíme propojit bankovnictví s investiční aplikací, zatímco on k němu bude mít kompletní přístup, což by bylo jako kdybychom mu všechny naše peníze prostě předali. Potom, co by nám ten účet ukradl, tak by ho navíc ještě i nadále mohl využívat jako transferní. To v praxi znamená, že by podvodníci přes nás prali peníze ukradené jiným lidem, přeposílali by je přes různé účty a ten náš by byl jednoduše jedním z nich. A protože právě tyhle podvody v poslední době extrémním způsobem narůstají, tak se jim na tomto kanále budu věnovat i dál. Já jsem Mirka, ale to vy už znáte. Já vám radši ukážu jednu krátkou ukázku toho, co nás čeká příště. Byla tedy žádost na spotřebitelský úvěr, kde byly použity tedy vaše osobní údaje. Samozřejmě tam byl použity tedy váš občanský průkaz a tam byla nahrána tedy fotografie jeho osobou dvou stran. Jajks, no, to je šílený, kolik lidí na to jako pořád jako nalítává i po té době. Co to jako všude je, ale jako no, kolikrát toho není až tak jednoduše rozpoznatelný, jak si jako někdo může myslet. Celá nudná reakce tebe, souhlasím, měl jsem dělat kotrmelec dozadu, aby to bylo zajímavější.